Zdravím všechny a vítám vás u dalšího pokračování 7 Days to Die Alpha 17. Já jsem tady jako vždy s Barbie, ale dneska to bude malinečko jiný, jelikož Barbie je nemocná, proto teďko z části nebyly videa. Z druhé části nebyly videa, protože máme rozostavěný ten barák a když tam nejsme, tak se tam spavnují zombíci a ničej to tam. Jo, takže opravdu dělali jsme všechno na streamech, ale nešlo pokračovat dál bez toho, aniž by to bylo hotové, takže to dneska doděláme. Taky jedna z věcí ještě, natáčel jsem teď z Blood Moon, natočil jsem tak necelou půlku, protože to bylo naprosto nezáživný, stálo to úplně za prd. My jsme nechávali akorát zničit Blood Moon baseku, aby jsme potom neměli tolik práce, takže vám ukážu teď, jak to dopadlo. Zbytek jsme akorát ráno prostě postříleli a tím to začalo a skončilo. Stáli jsme tam a koukali jsme na ně. Jo, to je všechno, co se dělo o tomhle Blood Moonu. Příští už si teda dáme, doufám, v naší bejsce. Uvidíme, doufám, že to půjde. Dopadlo to teda takhle, dole nezůstalo vůbec nic, hromadně to tu akorát podkopávali, na co jsme se vykašlali prostě. Nechali jsme to všechno pěkně podkopat, aby to všechno spadlo. Dokonce i tu rampu strhli, což je fajn. Tohle to teďko nechám jenom jako nouzovku, kdyby jsme to nestihli dodělat ten barák do toho Blood Moonu. Ale doufám, že to stihneme. OK, to by bylo teda pro začátek. Teďko se přesuneme k našemu baráku, doděláme střechu a dáme tam postele. Protože postele by měly zabránit tomu spavnu. Ještě přemýšlím tam někam hodit land claim bloky. Uvidíme. To se ještě rozmyslíme. Ale šup teda do auta a frčíme tam. Já už mám u sebe všechno. Dojedeš již tak pro ten airdrop. Já se zatím o to postarám. No. A jsme tady. Opravdu doufám, že tady nebudou zase nezvaní hosté. Já jsem tady byl před chvilkou, vystřílel jsem to. Tak doufám, že bude všechno OK. Já vám to i ukážu, že skutečně to tady ničej. Já už jsem teda kus opravil, ale podívejte se. Jo, dveře úplně rozbitý prostě. Během chvilky to dokázali fakt brutálně rozflákat. Tady vidíte tu durabilitu. Zbytek teda už je ready, všecko doklepaný, aby bylo OK. Taky jste se mohli všimnout, že už jsme malinko začali malovat, teda respektive Barbie začala malovat. Takže barák už má takovou trošku hezčí texturu, to se domaluje komplet. A já jsem malinko pokročil s tou střechou, co jsem začal na streamu, který bohužel prostě spadnul a YouTube to nechtěl načíst. Takže se to nedalo dostreamovat. Ale aspoň takhle, abyste viděli, co a jak se pohnulo. Myslím, že docela dobrý. Tak, a my začneme teda fungovat dále. Já si tady vemu bloky. Tadyhle si šoupneme nailgunu a jdeme nahoru. Já ještě uvidím, jak to uděláme. Protože nechci, aby nám to spadlo na hlavu, tak přemýšlím, že bych tohle to udělal ještě na druhé straně. To by docela šlo, si myslím, že je to o 3 a čtvrtý je rampa, pátý je blok, takže 1, 2, 3, 4, pátý je blok. Tady. A to samý z druhé strany. Jo, takhle. OK. Bude to aspoň vypadat symetricky, myslím si, že by to mohlo být fajn. Jas, takhle by to mělo být. Takže, já si zase šoupnu něco jiného. A nechceš se mi nastavit normálně, co? Tak jo, tak to použijeme takhle. On face. Tak. Řekl jsem on face. Tak. A to samý tady. Dobroš, to by šlo. Doufám, že to mám stejně. Jo, vypadá to, že jo. Tak, uděláme si z toho takovou menší podpěru.
protože mě se opravdu nechce dávat ten sloup. Takhle. A takhle. To by šlo. Dneska to bude hlavně stavění a když tohle stihnu teďko rychle, tak si ještě někam skočíme. Nejspíš asi možná do toho karavanového městečka, tam se chystáme už delší dobu, že tam dojdeme. Tak. A to by šlo. Takhle. No a já to teda musím udělat ještě tadyhle odsaď. Takhle. Ať nám to nepadne hlavně. To se picnu, jestli to spadne. No, já to radši budu dělat postupně. Tak. To by mohlo bejt. Já rovnou vystužím tohle. Fajn. A dojdeme udělat tu podpěru z toho. Opravdu strašně moc doufám, že mi to vyjde. Protože potom už to nebude tak jakože daleko, jo? Prostě od sebe. No, uvidíme. Uvidíme, necháme se překvapit. Tak. A teď to teda doděláme tu. Hop. Takhle. Takhle. Potřebuju nail gunu. Fajn, to by šlo. Tak, tak. Jo, dobrý, tam dosáhnu. Jo, dosáhnu, OK. Tak, jo, to vyjde, to vyjde, to vyjde, to vyjde, to vyjde. No, chytni se. Takhle. Dobrý. A teď tam dáme ještě ty rampy. Jedna. Dobře. Menší fail. A druhá. Teď to potřebuju chytit i tady nahoru. Tak. A tak. Yes. To by mi vyšlo. Dobré, dobré, vypadá to dobře. Vypadá to... Ne. Nevadí. Máme jich hromadu. Na to kašlu. Že přijdeme o jeden, to je fuk. Když tak uděláme další. Tak, takhle. A mělo by nám to teoreticky vytvořit další podpěru. Teoreticky. Doufám. Tak. Bezva. Teď jsem se trefil, jak jsem měl. Ku podivu. Tak, jeden druhej. A rampy zase ze spoda. Pojďme. Já vím, no, je to hlavně stavění. Ale musí se to dodělat. Jestli chceme... Ne. Tohle je blbě. Tohle je blbě. Takhle. Chyť se. Jo. Takhle by to mohlo být. No. Dobré. A vypadá to i symetricky. To je důležitý. To je hodně důležitý. A teď já si to teda odpočítám. Jak by to mohlo být? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máme 10. Při nejhorším teda já ten sloup musím dát sem. Jo. Ten musí být tady při nejhorším. Pohodě, procházet se tu bude dát. Jo, uvidíme.
Uvidíme, necháme se překvapit, takže jdeme zase nahoru. Tady odsaď. A doufám, že to bude... Ne. V pohodě. Tak, tohle dám pryč. Tohle dám taky pryč. No, a teď to musíme teda... Jo, už nám to schne. Super. Akorát nám to vychází. Tak, já jsem idiot. Nedošáhnu tam odsaď. Jo, došáhnu. Ale blbě. To je pitomý. No. Jo, vyšlo mi to. Naštěstí. Tak, to by mohlo jít. Já to udělám radši takhle. Budeme to takhle objíždět. Fajn. Upgrade. Já fakt doufám, že to nepadne. Celý barák už máme ready. A jestli tohle spadne. Tak mě trefí šlak. No, to by šlo. A ještě můžu jednu zadu. To by nemělo mít vliv na stabilitu teďkonc momentálně ještě. Doufám, že to vyjde. Tak jak si myslím, že to vyjde. Taky čekáte, jak to, až to spadne? Já taky. Z toho si nic nedělám. Tak. Nebo možná, kdybychom to prosklili, tak by to nemuselo mít vliv na stabilitu, že jo? Doufám. Ještě můžu takhle a takhle. Jo, takhle ještě můžu. Dobrý. Projdu se potom pro jistotu. Už jenom kousíček. Malinkatej kousíček. No, tak jdeme na to. Prosím. Já se potom projdu. Dobrý. Drží to! Dobrý. Tak jsem to postavil dobře, tu střechu. Nespadne to. Můžeš slavit, ty tam dole, co maluješ. Nespadne to. Takže potom, pokud budeš chtít, tak z toho můžeme udělat podkroví ještě. To vydrží. Ale to je potom na tobě. OK. To by bylo tak nějak info pro Barbie, že jsme to zvládli. Jo, podívejte se na to, my jsme to fakt dostavili. Konečně. No. Já jsem tak strašně rád. Ne, nemáte ponětí ani jak moc. Jak moc mě těší, že se to zvládlo. A nespadlo mi to na hlavu. Ale to ještě uvidíme, až to začne schnout, no, teďkonc.
Dobrý, jdeme se podívat na to, jak to tady teda vypadá teďko. Barbie už tohle vymalovala. Vypadá to docela dobře. Akorát teda má to jednu neduhu. A to je tohle. Takže to vypadá tak, že budeme muset dělat další skla, aby se to dodělalo. Už se strašně těším. Ani nevíte jak. Úplně obrovsky. A jo, vypadá to docela pěkně, si myslím. No, už to schne. OK. Jdem se podívat, kde zase maluje. Já bych řekl, že maluje asi venek, řekl bych. Ne, tady. Ó, pěkné. Pěkné. To vypadá dobře. To bude ložnice? Ne, nebude. Ložnice bude tady, aha. Ó, tady už to máš taky. Dobrý. Pěkný, co vy na to? S těma barvama to funguje, co? To je super. To je fakt super. No. Takže tohle už máme teda tři místnosti. Jo, vzala si Forged Iron, super. Ještě to doklepej párkrát. Upgrade. Jeden. A druhý. Hotovo. Super. Rozbili i ten upgrade. To je pecka, no. Jako jsou docela drsný hoši. O tom žádná. Ale jo, pěkný. Co, podáváš mi štětec? No, děkuju. Já vím, že ne. To radši necháme na tobě. Co? Jak to tady bude vypadat? Je to docela fajn, no. Jo, zase takhle. OK. Já jsem to přesně čekal, že něco takovýhleho uděláš. Já jsem to úplně přesně čekal. Mně to bylo úplně jasný. Ale jako... Mně to snad nevytečou mi oči z toho tolik, no. Doufám. Jo, to je pěkný. Šachovnice pěkná. To by možná šlo. Asi si pro mě nevzala štětec, co? Aha, nevadí. Tak jo, no, my se teda pustíme do ještě zbytkových prací. A to dělat tu stěnu. Než to tadyhle zaschne, abych viděl, jestli to bude všecko v pořádku. Takže jdeme na to. Jak vidíte, Trump Wall už je docela v dobrém stádiu. To mám od vás. No, tak. A jedem. Jo, ještě můžu. V pohodě. Tak, to bude další layer. Na ten už budeme dávat hradby potom. Nebo uvidíme. Možná přijde ještě jeden. I když asi ne. Necháme to čtyřkový, to myslím, že bohatě stačí. Na to budou muset potom ještě jít iron bary a podobně. Takže tak. Co, ještě mám kus? Ještě můžu, v pohodě. Teda neudělali jsme si to zrovna malý, ten pozemek. Hlavně spíš doufám teda, že mi vyjde cement. Teda beton. Ne cement. No, tak, šup, co se tam nedalo. Tak, za chvilku to budeme mít celý. Barák ještě nespad, tak dobrý. Můžeme pokračovat.
Ne, zase vynechalo. Ještě můžu. Tak. No je to. Ještě, jo, dobrý, ještě mám dost. Pohodička. Čověče, mi to zvládnem, úplně celý. Jo, ještě můžu. Tak, tady je konec. Fajn, to by šlo. A zakončíme to. Tady už můžu klidně spadnout, tady mi to nevá. Dobře. A takhle. A je to. Tyjo, nám zbylo těch rebar frameů hromada. To je dobře, oni se ještě použijou na něco určitě. Tak, ještě tyhle si vemu. A všechno to vyupgradíme. Předtím jsme to s váma nedělali, tu stěnu, tak teď si ji uděláme společně komplet. Ale to jsem spíš měl asi upgradeovat zvenku, abych mohl udělat i ty rohy. No, tak jdeme to dělat zvenku. Fajn. Doufám, že mi to... Jo, to vyjde. To v pohodě vyjde. Teda fakt mě štve, tyjo, že to takhle zpomalili tu nailgunu. To mi docela vadí, upřímně se přiznám. Jak to bylo rychlejší kdysi Alfie, do Alfy 16, tak to bylo lepší podle mě. Teďkonc je to akorát takový, že pomalý, hodně pomalý. Dřív prostě člověk jel jak Fredka, kam ukázal, tam to hnedka bylo ready. Dneska už to není speed build, jaký to býval, no. Co naděláme? Jdeme níž a ještě to budu muset pak opravit tady. No až to vykopeme díru. Stejně okolo celého půjde příkop. Takže až vykopeme děuru, co to je? Kurňa, co ty tady děláš? Jíroha je. A snowberky, ty si vezmu. Děkuji. No, už jsem moc dole. Uklidníme se zase. No. Tak. OK. A bude to hotové. Na to se nasázejí iron bary. A, tak, správný bod. A bude i obrana proti spiderům, což je dobré. No tak. Poslední část. A máme hotovo. Já doufám, že nám ten barák už zaschnul a nespad. Stejně se budeme muset jít potom podívat potom nahoru a projít se potom, jestli to spadne nebo ne. Zkouška ohněm. To bude naprosto parádní. No a je to. A vyšlo to. A ještě hromada zbyla. Pecka. Pecička. Jo. Jdeme se na to podívat. Tak jdeme nahoru. Jdeme se potom projít. Zkouška ohněm začíná. OK.
No. Zaschni. Onem. Drží to. Jo, drží to. Ono to fakt funguje. Super. To jsem fakt zvládnul. Teda. Dobrý. Jo, máme to. Tohle už vůbec nehraje roli, to už je ready. Super. No. Tak takhle se dá v pohodě postavit stabilní barák. No, pecka. Jdeme se podívat zase na Barbie, jaký to jde. Pardon, zazvonil mi telefon. Ale pokračujeme dále teda. Teď jsem úplně ztratil nit. Nevadí. Jo, že je to tu pěkně udělaný. Vypadá to dobře. Tady evidentně bude kuchyně. Nějakou tou jídelnou. Tady nevím, co ještě bude. Stejně jako vedle nevím, co bude. To se ještě dozvíme. Zajímavý vzor. Oranžová. Dobře. Máš ještě hodně té barvy? Jenom se... No, to vypadá asi, že ano. Protože jako... Ne, to by dělala celou postavou takhle, jenže jí to nedělá tuhle tu animaci. Jako mě, a nevíme z jakýho důvodu proč. Takže tohle asi znamenalo ano. Dobře. Jo, to bude vypadat fajnově. Ježíš Maria, mě tak strašně štvou ty okna takovýho materiálu, co jsme do toho dali. No nevadí, to se nějak zvládne. Co je? Já to mám dělat, jo. Ještě to pokvaňhám. O co? Já nevím, jak se to dělá. Proč to? Ne, já nemám barvu totiž, víš, proto. To bych chtělo barvu. Děkuju. No, už to funguje. Já si říkám, proč to Hergot nefunguje. Ale už to jede. No, tak to dáme i tady. Tak. A je to. Jo, tady to udělalo hned obě kosky. Vlastně jo, ono je to jedna, co dělám. Já jsem taky idiot. Tak, všechno to rychle natřeme. Doufám, že mám tímhletím natřít i strop. No to uvidíme, radši natřeme zatím jenom tohle. Ale aspoň vidíte, jak to funguje. Bude to vypadat dobře. Já si za chvilku 100% ukliknu. Já už to teďko vidím. No, tohleto speedbuildově nejde. Nedá se to jenom držet, člověk musí klikat, aha. To není úplně nej prostě. No. Ale jo, udělám tím i ten strop, to je jedno. Doufám, že to bude OK. Tak, šup. A budeme to mít hotový. Ještě teda vymalovat ten vršek, no, to je jasný. Ty brdio, takový práce. Když si to přeberu, tak ono to bude stejně jenom na chvilku. Ale aspoň vidíte, jak se dá postavit pořádný velký barák, jak si ho zkrášlit a všechno ostatní. Tak je to ještě jedna věc, kterou bych chtěl ještě zmínit.
aby jsme věděli do streamu. Takhle. U obchodníků se nedá sehnat úplně všechno. Jo? Nebo nevím, možná dá, možná ne. Myslím si teda, že ne úplně všecko, že tam seženeme, ale... Takhle. Co je? Jo, chceš štětec určitě, že jo? No jasně. Tady máš tohle. Tady máš barvu. To jsi to vyhodila. King size bed, jasně. OK. Takže ji tam jdeme postavit. Dáme ji hned vedle Barbie. No jasný, to bude pár dobře. Šup, simsalabim. Pecka. A teď už bychom se tady měli spavnovat. Doufám. No to se dozvíme. Ale abych to dořekl, tak je tu jedna věc, na kterou jsme přemýšleli. A to, že můžeme si to dodat. Jo? Barbie může spustit mod na serveru, ten cheat mod, takhle. A můžeme některé ty komponenty dodat, aby to jakože bylo úplně na full. Když neseženeme teďkonc věci u traderů. Jo, my je teďko ještě objedeme, protože měli 55. den restock, jak jste nám psali. A uvidíme, co a jak. Tak, pokud byste chtěli, aby to bylo jakože úplně zařízený, jak v Simsu například. Jo, tak to půjde jedině s tím modem. Pokud bude stačit to, co máme, vám hlavně, jo, aby to prostě nějak vypadalo, samozřejmě pokusíme se o to, ale říkám, pokud bude stačit to, co máme, tak to nebudeme spouštět. Ale tohle je na vás teď momentálně. Jo, chceme to opravdu do streamu vědět a bylo by fajn, kdybyste nám řekli, co si o tom vy myslíte. Jo, nám je to jedno, my se můžeme prostě přizpůsobit. Jo, my to prostě nějakým způsobem třeba pak ještě převymyslíme a podobně, ale říkám, pokud chcete, aby to vypadalo třeba jako v Simsu, jo, že prostě postavíte barák se všem všude, tak to jde jedině s tím modem. Jo, takže to je jedna z takových ještě důležitých informací pro tohle sto. Ale, evidentně už máme asi hotovo, že jo? Nebo ne? Ještě nemáme hotovo. Dobře, no. Nebo zase nefunguje animace. Jo, nefunguje animace, jasně. Takže máme hotovo, OK. Tak to by bylo teda všechno. No, teďko je 19.56, takže bychom se asi mohli někam ještě vypravit. Že bych zvednul gamu a podívali bychom se někam. Takže teda nakonec to vypadá takhle. Koupelna. Tady teda kuchyně s jídelnou. Tady asi možná obývák. Možná, nevím. To se ještě uvidí. Tady teda ložnice. A sem dodáme třeba, já nevím, nějakou tu knihovnu, nebo posilku, nebo něco takovýhleho. Uvidíme. To se ještě dozvíme. Zbytek si teda domaluje na streamu. Já jsem teda hlavně rád, že máme hotovou tu střechu, že tu máme postele, že by se nám tu nemělo nic spavnovat teoreticky. No a ještě s Barbie potom předěláme ty okna, no. Aby jsme to mohli dovymalovat. Protože opravdu vypadalo by to asi blbě, no. Uvidíme. Necháme se překvapit. No a tady ještě teda s dveřma, to se ještě uvidí. Já se hlavně pokusím tam projet s autem. Jestli to stačí na to. Takže teď zkouška ohněm. Ne, to bude asi málo. Uvidíme. Když pojedeme odsaď, no, tak by to možná šlo vytočit v pohodě. Že by se tam člověk... Jo, napasuje.
Napasuje se tam. Ale teda vytočit se tu, no. To je pomalu jak Austin Powers, čověče. Když se pokoušel s tím vozíkem fungovat. Na to uděláme nějakou garáž, hele, tohle to nepůjde takhle. No, uvidíme, no. Zkusíme, jestli se to dá v pohodě všechno oběct. Jo, dobrý je to. Prostoru je to dost, no to, aby se tu člověk vytáčel. A teďko hlavně, jak se vytočit ven. Tak. Pak si připadám trošku jako Austin. Ale jo, funguje to. Nakonec to všecko funguje, já to tady jenom opravím, co jsem zničil. No a nic víc. No, tak tady teda potom půjde ten most. Bych to viděl, ten asi půjde tak nějak sem, bych to viděl, si myslím teda. Zhruba, takhle by byl dlouhej možná. Takže tohle celý potom bude průrva. Vlastně. Ježiši, to bude strašný práce s tím Maugrem. OK, no, to je jedno. Ale já teďka teda předělám gamu a dojedeme asi do toho karavanového městečka, aby to nebylo tak dlouhý už. Já si seberu auto a Barbie ví, kde to je, takže nás tam odveze. Ne, to není moje auto. Tohle je moje auto. OK. Tak jo. Za chvíli jsme tam teda. Tak jsme tu. Proč to vypadá tak vyblitě? No, gama, no. Ale nevadí. Aspoň něco uvidíte v té noci. To je šíleně creepy tadyhle. Opravdu hodně. Já si vydám auto rovnou. Tak. A naházím do něj věci. Tohle u sebe nepotřebuju, ani tohle, ani tohle. No, tohle sežeru. OK. Další borec. Taký ten papír. Hlavně to nerozbij, ty cácoro. No, pojď, no. Aha. OK. Zase papír. Znova, všem doručovali jenom papíry. Taky dobrý. Česká pošta. Dnes podáte, za 2 měsíce dodáme. Tak, to by bylo. A jdem se mrknout do prvního. Co tu tady máme? Jo, už zelený rovnou, jo. No, tak pojďte. Já malinko pomůžu. A pojďte. No, už to rozbij. OK. To by šlo. No nic moc teda jako. Tady je to pěkně na prd. A jdou za náma. Vcípni. A ty taky. Jo, tu hej. Pohoda. Teda docela mi tu klesají snímky, jak tak na to koukám, nevím proč. Tady pojďte.
No, pomožte mi. Blbečkové. No, stačí. Uklidíme se. Tak pojďme. Pohoda. Nikde nikdo? Doufal jsem teda, že tady najdeme... Že tady najdeme nějaký ten beaker na další chemičku. Ale teda moc se nedaří, jak tak na to koukám. Tady toho moc nebude. O, tamhle už je vidět zelený. Nazdár, jde to prostřelit? Asi nepůjde. Barva. To se vždycky hodí. Jo, trocha gunpowderu. No tak pojďte no. Jen si pojďte. Tam je feralů, tyjo, podívejte na to. Tak pojď, bábo. Ne. OK, mrtvo. Tak co, nějaký ten beaker? Ani ne. Sakra, já jsem doufal, že ty trouby zrovna budou v pořádku a že to tam najdem. No hele, aspoň že takhle. Tak, už to bude. Hotovo. O, dobře, stok lepší. Ten se vždycky hodí. Pohodě? Co to je? Bůh ví. Tady není vůbec nic, jak tak na to koukám. Plechovka a voda. Ach jaj. To je fakt škoda teda jako. Fakt jsem sázel na to, že ty trouby tady budou ready. Ale nejsou no. Je mi líto. Je mi hodně líto. Kurňa, tak tohle to se teda nepodařilo. No, aspoň ten barák, že se podařil. To je důležitý. Ale OK, no. Tady to asi pro dnešek zakončíme, bych řekl. Jelikož už tady není co pořádně vybírat. Máme za sebou aspoň další kus, což je fajn. Ještě dovyberu tadyhle ten odpadkáč. Ať tu máme skutečně všechno. Jo. Teď už máme všecko. A je to. Takže jo. Pro dnešek se s váma loučíme. Vím, nebylo to tolik záživný, ale dostavit se to prostě muselo. To doufám chápete. Pojď sem ke mně. A můžeš lidem zakejvat. OK, dost blbostí. Mějte se pěkně, pokud se videjko líbilo, víte co a jak. A uvidíme se příště. Zatím čus.